Dobrý večer, vážení diváci. Vítejte u každočtvrtečních rozhovorů s panem Kalouskem. Dobrý večer. Dobrý večer. Pane Kalousku, dnes mám tu čest nebo právo začít já, a tak já se vás zeptám. Já jsem viděl, v průběhu obstrukcí se konala, nebo parlamentních obstrukcí se konala nějaká demonstrace na Malostranské náměstí. Vy jste šel okolo a celkem odvážně jste řekl těm lidem, kteří tam demonstrovali, myslím, že je za Babiše, ale nejsem si úplně jistý, že váš předřečník by je debil. Ne, to by mě přišlo takový novátorský a jako celkem nebezpečný. Oni demonstrovali proti vládě, říkali, že je to fašistická vláda. Jo. Demonstrovali proti Ukrajině, proti tomu, aby byli uprchlíci. Já ani nevím, kdo to organizoval. Ale mě zarazilo, že když jsem přes to náměstí šel, tak ten předřečník mluvil o mně, jako o tom, kdo by za to snad měl odpovídat nebo podobně. No tak když se zeptali, jestli chci odpovědět, tak jsem jim jako řadový občan odpověděl, co si o nich myslím. Já si myslím, že to byla taková občanská výměna názorů. A mně to přišlo zajímavé, že na pódium, nevím, jak to tam měli udělaný, kde je mikrofon nebo nějaký megafon, tak vyjdete vy a řeknete, že váš předřečník je debil. Tak starý dobrý Miroslav Kalousek se vrací. No, no ne, tak ono, já si myslím, že ta reakce byla přiměřená na to, co jsem tam slyšel. Mě zarazilo, jakou to potom vzbudilo pozornost na sítích. Já, víte, si skoro myslím, že chuť říct tuhle větu má občas spousta lidí, včetně akademických sympózií a politických... A nebo na poradách se šéfem. A politických konferencí. A takže mi všichni závěděli, že já jsem měl tu příležitost říct to v okamžiku, kdy se to veřejně říct dalo. Ono se to většinou veřejně říct nedá. A bylo to zajímavé. Přesně tak, tu chuť má kde kdo na poradách se šéfem, na akademických sympózií, ale nejde to. Zpátky k tomu, kde se to stalo. Parlament teď teda je to dvě noci a dva dny, probíhají obstrukce. Zdá se, že jsou jako úspěšný, protože ty hlavní body programu té mimořádné schůze projednaný nebudou. A ten hlavní bod programu je rozšíření toho konfliktu zájmu na vlastnictví médií. Takhle jsem to pochopil. Všechno ostatní jsou věci, které nejsou tak kontroverzní, ať je to korespondenční volba nebo snížení té platby za státní pojištěnce do systému zdravotního pojištění, ale zásadní věc je omezení Andreje Babiše. Ano, takhle to chápu, proto i Andrej Babiš teda jako tam vyprávěl něco 6 hodin a tak. No. O tom není pochyb, že samozřejmě ten klíč, proč jsou ty obstrukce dělány, je ta novela zákona o konfliktu zájmu. No. A já obstrukce pokládám za legitimní nástroj opozice parlamentní, sám jsem po nich také občas sáhl. Ale to vždycky v okamžiku, kdy bojujete za zájmy svých voličů, aby se jim něco nestalo, nebo aby nebyli nějak poškozeni z jejich pohledu. Ale tady to má úplně jinou úroveň tím, že opozice dělá obstrukce a blokuje sněmovnu pro ryze soukromý zájem předsedy hnutí ANO. Ono to není jenom o tom vlastnictví médií. Tam se prostě zpřesňuje konflikt zájmu veřejného funkcionáře pro případ veřejných zakázek a investičních pobídek, což samozřejmě teď Andreji Babišovi nehrozí, protože není v exekutivní pozici, ale jistě by se do té exekutivní pozice rád vrátil. Takže, ale to, co by vadilo poslancovi, je to vlastnictví. To vlastnictví médií, to samozřejmě okamžitě. A podle mě, ale je to trochu bouře ve sklenici vody, protože bohužel známe Andreje Babiše, bohužel známe jako pravdomluvnost a poctivost. Já myslím to, že pokud se to stane, že nebude moci vlastní média, tak se domluví s nějakým jiným miliardářem, který tady média vlastní, formálně mu to na oko prodá a všechno pojede, jak to je nalajnovaný dál. No to už bude mít těžší. Jak známo, Andrej Babiš nevěří vůbec nikomu. No. To znamená, jako opravdu se de lege toho majetku vzdát. A to on nikdy nechtěl, konec konců, proto si vymyslel tu obezličku se svěřenským fondem. Takže to já myslím, že to už by mělo složitější. A jak strašně moc to nechce,
O tom svědčí to, jak on sám se osobně angažuje v těch obstrukcích. Já jsem se musel smát. Že říkal, že si máme prohmatávat varlata. My, když jsme v roce 17 sahli k obstrukcím. Já jsem se včera dozvěděl od Andreje Babiše, že si máme prohmatávat varlata, abychom předcházeli to, rakovině. To říkal v poslanecký sněmovně. Já vím, ano, byl to projev v poslaneckém sněmovně, já nechci komentovat snad ani. Ale když jsme v roce 17 my sahli k obstrukcím, tak Andrej Babiš křičel, že sněmovna je žvanírná, že se nemaká, že se jenom žvaní. No a utečou 4 roky, on nemaká a žvaní. A řekněme si proč. On v tom roce 17 si nastavil řadu pravidel pro své soukromé zájmy a dosadil si na úřady řadu lidí, které mu tam ty soukromé zájmy měly hlídat. To tenkrát skutečně nežvanil a makal. To udělal velmi rychle. A teď, když je v opozici, tak se těmi obstrukcemi snaží držet dobité pozice. Je to skoro výsměch nejenom všem, nejenom našim, nejenom voličům vlády, ale je to výsměch i jeho vlastním voličům. On vlastně zneužívá jejich hlasy svojí politickou sílu proto, aby hájil svůj majetek. No to je prostě absurdní. Já vím, ale teď to bude tak, že občané začnou mít pochybnosti. Andrej Babiš tvrdí, že vláda nic nedělá, parlament nic nedělá pro jejich zájmy, že stoupají ceny, že se dostávají do sociálních obtíží, že jsou celý odvětví, které jsou ohrožený současnou ekonomickou situací a vláda nic nedělá. A teď říká, podívejte se, místo aby řešili zastropování cen energií, místo aby řešili snížení DPH na potraviny, tak se zabývají nějakou mafrou a zákonem proti Babišovi a máme to tady zpátky, je to antibabiš. A já se obávám, že jestli se rychle nezačne něco dít, tak spousta lidí to takhle bude vnímat. To není typický antibabiš, to je prostě zákon proti každému, kdo by chtěl mít ten konflikt zájmu. Ten konfliktu zájmu nečelím tím, že ho připustím a hlídám, jestli tam někdo neudělá nějakou nemravnost. Konfliktu zájmu se čelí tak, že se ten konflikt zájmu vůbec nepřipustí. A my jsme byli velmi kritizováni Evropskou komisí, Evropským parlamentem za to, že tady právě kvůli Babišovi byly ta pravidla nastavena tak, že se to připouštělo. Ono se to nesmí připustit. Ne, jako to, že Andrej Babiš je v konfliktu zájmu, to je viditelný, to víme. Vždycky byl. A vždycky byl. To prostě není potřeba tady teď znova říkat. Prostě to je pravda, to je fakt. Andrej Babiš se tomu brání. A teď teda těma obstrukcema pravděpodobně se brání teda úspěšně, protože ta poslanecká sněmovna to neodmává, prostě to nedokáže protlačit. Ono to klidně může trvat, když vytrvají, tak to může trvat několik měsíců, možná i rok, možná až do těch prezidentských voleb. Změnit se to dá jenom změnou jednacího řádu, ale samozřejmě kdokoliv dá na stůl změnu jednacího řádu, no tak to je zákon a ten bude ta opozice obstruovat úplně stejně. No na druhou stranu je tady jedna věc. Ano, zcela evidentně se vrátilo ke kořenům, což je kult osobnosti Andreje Babiše. Podle mého soudu on zkusil po volbách, po prohraných volbách, kdy se mu prostě nepodařilo ty volby vyhrát tak, jak on by si představoval, to znamená, on je vyhrál tak po Paroubkovsku. On je sice vyhrál, ale jako jednotlivá strana nedokázal sestavit většinu. A de facto teda z pohledu vládního angažmá je prohrál. Tak zkusil před sebe vytlačit Karla Havlíčka, Alenu Schillerovou a zůstal chvilku v pozadí. Teď mu to buď nedalo, anebo si vyhodnotili, že to nefunguje, protože republika je oblepená billboardy, za Babiše bylo líp. Jo, to je prostě typický kult osobnosti, za Babiše bylo líp a teď si to virálně žije svým životem. Viděli jsme spoustu jako vtipných koláží na tohleto téma, ale ta personifikace Babiše, kult Andreje Babiše spíš jako zesiluje, než oslabuje. Tak za Babiše bylo Babišovi určitě líp. všem ostatním ne, je to samozřejmě snaha házet na současnou vládu všechny ty problémy s energiemi, s válkou, za což ta vláda samozřejmě vůbec nemůže, tak jako Babišova vláda nemohla za covid. Teď jde o tom, jak se s tím problémem, kdo popasuje. Všimněte si, že Fialova vláda se s covidem zatím vypořádává velmi, velmi úspěšně. Možná je to i trochu štěstí, ale prostě určitě za ní nejsou 10 000 mrtvých, tak jako za Andrejem Babišem.
Ale já to beru, to za Babiše bylo líp, to já to beru jako už začátek prezidentské kampaně, to, o tom není pochyb. To asi jo. A proto se musí to jméno skloňovat nikoliv jméno té... To asi jo, a kromě toho ono to funguje, oni opravdu jako hnutí ANO je personifikováno, je to takový specifický uskupení, to je, jako když mě říkají, prosím vás, tady nikdy nebyla televize, kde majitel by sám moderoval a měl tam většinu večerních pořadů, ještě si k tomu vydával noviny, kde na titulní stránce, tak já na to krčím ramenama, no prostě jednou se to stalo, tak ještě jsme tady nikdy neměli politickou stranu, kterou vlastnil jeden člověk a vlastně tý bude navždycky. No, na to si prostě musíme zvyknout. On ji používá jako politickou divizi holdingu Agrofert. Hmm. Prostě a... ti lidé, kteří jsou ochotně hlasovat v jeho vlastním zájmu, že si to musí srovnat se svým svědomím. No. A teď jako vnitropoliticky... Je pravda, že situace na Ukrajině nebo válka Ruska s Ukrajinou a všechny ty souvislosti, ať už je to plyn a ropa, k tomu se určitě dostaneme, ty dominují. Jo. A chvilku to ale vypadalo, že opravdu Petr Fiala a vláda tak jako zapomněli na Čechy. Jo. Tak to jako opravdu vypadalo. Minulý týden a tak se... to jenom vypadalo. Já vím, ale... V centru pozornosti byla logicky ta Ukrajina, jinak nikdo na Čechy nezapomněl ani na vteřinu. Ne, to já říkám, že to tak vypadalo. Jo. Vláda se pokusila tomu jít jako naproti minulý týden. Tou dávkou 5 000 korun rodinám. Akorát já jsem si opravdu začal pochybovat. A teď smysl té otázky, jak to teda je. Jo? Protože já si pamatuju na tu tiskovou konferenci, jak na dotaz novinářky CNN Prima News, a je to hrubýho, pane ministře, nebo čistýho. To je ten limit těch příjmů 1 000 000 korun. A on se tak jako nejistě zamyslel a říkal, no podle toho, co mám v podkladech a co jsme schvalovali, tak myslím čistýho. A za 4 dny teda dali stanovisko, že to bylo hrubýho. A já si pamatuju tu jeho nejistotu. On pravděpodobně opravdu jako nevěděl, co schválili, jo. Je to možné, že prostě v té diskuzi říkali 1 000 000 a neupřesnili si čistého nebo hrubého. A ta novinářka ho nachytala, on to plácnul a pak mu trvalo 4. Fakt je ten, že co se týče sociálních dávek, které nejsou plošné, které nejsou pro každého, to znamená, musí se testovat ten příjem, tak se testují výlučně čisté příjmy. Neexistuje dávka, která by se testovala na hrubý příjem, logicky, protože to, co má ta domácnost k dispozici, to, ten hrubý příjem vám nic neřekne, to je ten čistý příjem a podle toho také zjišťujete, jestli ta domácnost skutečně tu pomoc potřebuje. No to je ta druhá varianta, že Marian Jurečka měl pravdu a oni to pak za 4 dny změnili, se lekli. Prostě to rozhodnutí je velmi nešťastné, ať už je to čistého nebo hrubého, protože prostě budou dostávat pomoc domácnosti, kterou tu pomoc nepotřebují. A přispívat jim na tom budou domácnosti, které na tom budou mnohem hůře. To je naprosto absurdní. A obávám se, že pokud to zůstane, tak jak to teď řekli, že je to ten 1 000 000 korun hrubého, takže budou mít i obrovské problémy s praktickou aplikací, že Ministerstvo práce sociálních věcí nikdy netestovalo na hrubý příjem. Ono to není tak jednoduché. Všichni v té domácnosti nejsou zaměstnanci, který platí daň ze závislé činnosti. Jsou tam živnostníci, jsou tam důchodci. Dát dohromady z hrubého čistý příjem. No já si myslím, že úředníci na Ministerstvu práce a sociálních věcí, když slyšeli, že páni ministři se dohodli hrubého, jasně, tak upadli dom dlob. Já si myslím, že to jako, že se lekli ty reakce a že to pak a... jako vyměnili, akorát, že na to nemají softwary, nemají způsob, jak to jako vzít. No. Jedna nešťastná hloupost byla nahrazena druhou nešťastnou hloupostí. No. Dokonce ani teď nevíme, kolika rodin se to bude týkat a kolika dětí se to bude týkat. Já kdybych mohl té vládě poradit, tak bych řekl, pro boha, zrušte to. Odpískejte to. Máme tady rodiny, které mají nárok na přídavky na děti.
jsou na tom tak špatně, že berou přídavky na děti, těm opravdu ta chudoba hrozí, o tom není pochyb, tak prostě dejte tu 5000 rodinám, které mají schválené přídavky na děti. Bude to rychle, protože mají otestované a všichni to zkousneme, protože víme, že je to pro rodiny, kterým ta chudoba opravdu hrozí. Ale mě opravdu vadí, že bude kuchařka, která má 20 000 hrubého, přispívat rodině, která má přes 70 000 čistého. Jasně, to jsme tady minulý týden jako... To nedává žádný smysl. To jsme tady minulý týden říkali, kritizovali jsme to a ono se ta situace ještě zkomplikovala pak tím vyjádřením a tak. Tak dobře, já si myslím to samý, že by se to mělo odpískat a udělat to. Já se totiž obávám, že když v tomhle se trvá, takže to bude strašná ostuda. Tak a teď situace na Ukrajině. Vypadá to, že se očekává nějaká větší bitva. Teď je to prostě tak jako ticho před bouří, jako taková ta napjatá atmosféra, kdy se očekává větší bitva. Nelze očekávat, že Rusové snadno vyhrajou, nelze očekávat, že Ukrajinci dokážou je vytlačit zpět. Nejsme ani jeden expert na vojenství, teď je ta situace taková jako zabetonovaná. Co zabetonovaný úplně není, je ten žolík Vladimíra Putina s plynem a ropou. Teď se čekalo tento týden, my jsme to minulý týden říkali, čekalo se na rozhodnutí Evropské komise nebo Evropské rady, co se teda bude dělat s ropou. Že se letos zakáže dovoz ruské ropy, co se zdálo být takový jako předpolí k tomu, aby se nějak reguloval plyn, protože ta ropa se nahradit jako dá. Jo. Akorát ono to zase nedopadlo. Maďaři řekli, že to nezajímá, že si budou brát ropu, odkud chtějí. Slováci říkali, že jo, ale tři roky odklad, aby si teda dobudovali ty ropovody, které směřují jinam než do Ruska. A my jsme ale udělali to samý. Jo. My jsme udělali to samý. Já jsem z toho velmi rozpačitý. Já mám, samozřejmě nemám ty informace, které má ministr Sikela nebo předseda vlády Fiala, jak je to tedy kapacitně náročné to nahradit a co by se muselo dělat s tím, co by nahrazeno nebylo. Takže mně se to snadno mluví, ale myslím si, že i za cenu, znáte můj názor, i za cenu snížení komfortu nemáme financovat vraždění dětí. Já, jestli jsem to dobře, promiňte, jestli jsem to dobře pochopil, tak oni jsou dva hlavní ropovody. Jeden je ten z toho Terstu, vede přes Ingolštát, tedy směrem z přístavu Terst přes Ingolštát k nám a druhý je ropovod Družba. Jestli jsem dobře pochopil, tak ta kapacita ropovodu z toho Terstu, Ten Tal, tak ta není úplně zásadní, protože se dá relativně snadno zvýšit, takže by ta kapacita mohla dostačovat. Jestli jsem pochopil správně, nejsem expert na energetiku. Jiný problém je ten druh té ropy. Jo. Jestli jsem to pochopil správně, tak ty rafinérie jsou zvyklí zpracovávat tu ruskou ropu, což vyžaduje nějakou technologii. Aby se to celé vyměnilo na tu druhou ropu z Terstu nebo z toho Ingolštátu, tak to vyžaduje velké investice, který by stát ale musel říct, prosím vás, už nikdy tady nebude ruská ropa. A zdá se, že tohodle se lekli. Jo. Takhle to na mě působí. Prosím vás, předělejte si ty rafinérie. Už tady nikdy ruská ropa nebude. Zapomeňte, je to zbytečný, vyhoďte to a předělejte tu technologii tak, aby to zpracovávalo ropu z Terstu. Já neumím takhle spekulovat, protože opravdu nemám ty přesné informace. To znamená, teď bychom mohli vaše diváky uvádět v omyl. Nevím, A to opravdu nedokážu. Věřím vládě, že když by se to udělalo skutečně ke konci tohoto roku, konec, že by to vyvolalo značné potíže a pravděpodobně i docela velké zdražení pohonných hmot. To vládě věřím. Ano. A kladu otázku, jestli to za to stojí nebo nestojí. A já říkám, že to stojí za to, abychom nefinancovali vraždění dětí. To já si myslím, že ano. Že vláda samozřejmě posuzuje, co by to udělalo s ekonomikou, ze sociální situací lidí, kteří na tom nejsou nejlépe, to je samozřejmě pochopitelné. Teď je otázka, co váží víc. Takže prostě pro mě váží víc to, že nechci financovat vraždění těch dětí. No, protože pokud se díváme
na ty záběry z Ukrajiny, my jsme na to nebyli zvyklí, ano, já si pamatuju, jsem hltal tehdy CNN, když jsme měli doma novou kabelovou televizi, když byla válka v zálivu a další to, ale teď je to několik set kilometrů, je to taková to ultimativní násilí, prostě ty výbuchy bomb, tomu člověk nemůže čelit, to prostě nejde, buď zemře nebo uteče, nic jiného se prostě dělat nedá a on je to pár set kilometrů okolo nás a lavírovat, no, ono by to asi bylo problematický. Tak si řekněme, co by to znamenalo, výpadky v distribuci, no. Cena letící nahoru, ta by se promítla do všech ostatních cen, to všechno ano. Je otázka, stojí to za to nebo ne? Podle mě ano. Vláda se to evidentně obává a já nemám dobrý pocit, že moje vláda bude jedna z těch méně evropských vlád, kteří řeknou, my to nejsme schopní k Vánocům udělat, my na to potřebujeme ještě 3 roky. Z toho opravdu dobrý pocit nemám, byť chápu, že vláda na rozdíl ode mě je povinna zvažovat úplně. On to říkal ministr financí Stanjura v nějaký debatě z těch nekonečných přestřelek s Alenou Schillerovou. Oni teď v české televizi mají takovou jako zálibu zvát 2 lidi, kteří to pozvání přijmou vždycky. Stanjura a Schillerová. A je to jako nekonečný seriál, kdy oni se furt hádají. Ani ministrině Schillerová ho nikdy nepřijme, když tam budu já. Jsem si všiml, ale ze Stanjurou se tam hádá v podstatě každý den. Je to takový jako nový seriál Stanjura versus Schillerová, tak se tam hádají. A oni včera říkal, ono se vám to radí, když nemáte odpovědnost. Když máte odpovědnost, tak je to jako těžké. Ona se mu smála a říkala, o tom já něco jako vím. No, samozřejmě, proto já jenom říkám, že já z toho nemám dobrý pocit. A že chápu, že prostě vláda, která má tu odpovědnost a musí zvážit všechny dopady a důsledky, že prostě rozhoduje pod jiným tlakem, než si běžný občan umí představit. To je, jako já o tom taky něco vím. A teď těm cenám, ale prostě mrzí mě to. No. Jako byl bych připraven jako občan nést ten nekomfort za tu cenu, že bychom přestali financovat. Ale to se týká i toho plynu. Ale na druhou stranu, já jsem chtěl přeskočit k cenám, tak ještě zůstaneme u tohohle. Ono se nic nejí tak horký, jak se uvaří. Já jsem přesvědčený o tom, že Evropská unie by zabrala, že naši sousedi Němci by zabrali. Mimochodem dnes je tam, nebo včera večer přiletěl premiér do Berlína na státní návštěvu, že by se toho zase mnoho nestalo, že bychom to jako dokázali vyřešit. Jo. Ale pro mě zásadní, aspoň tak jsem to cítil, jsou ty investice do těch rafinérií. No. Vyřešit bychom to dokázali a bylo by to asi jako cenově velmi náročné. A mohlo by i docházet k výpadku. To si umím představit. A ten plyn? To, že premiér v Německu je určitě správně, protože teď samozřejmě je priorita číslo 1 pro všechny premiéry je plynová diplomacie. Byl v Polsku... Byste si to zažil s Mirkem Topolánkem. Byl v Polsku jednat s premiérem Morawieckým, je teď v Německu. Premiér Topolánek to tenkrát zvládl bravurně, ale dlužno říct, že jakkoliv to byla složitá situace, opravdu složitá, tak je neporovnatelně jednodušší než teď. Tehdy to bylo tak, že Putin vypnul plynovody, protože na Ukrajině byla Tymošenková, tam vede ten ropovod Družba, tak ho jako vypnul. No. Tak šlo... Protože Ukrajinci kradli ten plyn. Tak, nebo to tvrdil, nevím. Já nevím. Šlo prostě dohodnout podmínky, za jakých podmínek on ten kohout zase otevře. Si připomeňme, tehdy on tvrdil, že Tymošenková a Ukrajina kradou ten plyn z toho plynovodu, to znamená, k těm konečným zákazníkům přichází podstatně méně plynu a oni jim platí my, Němci a tak, jenom za to, co jim přišlo, což je dramaticky míň, než oni tam poslali. A Mirek Topolánek to jako vyřešil. V kostce to takhle bylo. To znamená, šlo o to diplomaticky jednat. Mirek Topolánek tenkrát jako předseda Evropské rady o tom jednal jak na Ukrajině, tak s Putinem. A to byl Putin roku 2009. To byl sice zvláštní pán, ale ještě neplatil za nebezpečného agresora. Takže bylo s ním o tom možná jednat. Dnešní situace je samozřejmě pro českého premiéra neskonale těžší a celkem logicky jedná v Polsku a v Německu,
protože v Polsku chceme participovat na zvýšení té kapacity dovozu zkapalněného plynu a z Německa odebíráme drtivou většinu ruského plynu. No, zajímavé je, že na týhletý skoro 100% ruského plynu, ale na týhletom bodě se v tom nekonečném seriálu Schillerová versus Stanjura jako Schillerová přiklonila ke Stanjurovi, jo, protože samozřejmě otázka je, proč Babišova vláda neobnovila smlouvu z Nory a hlavně proč nebudovala přípojku k tomu vysokokapacitnímu plynovodu, který Poláci mají z Norska a teď to teda mají nějak dodělávat. To znáte, To vypadá, že skutečně Babišova vláda navíc ještě pod vlivem pana prezidenta se stoprocentně soustředila jenom na Rusko a zapomněla na jakoukoliv energetickou bezpečnost. Ještě Klausova vláda v roce 97 uzavřela 20-letou smlouvu z Nory. Babiš ji nechal v tom roce 2017 propadnout, místo aby ji prodloužil. Na jakékoliv náhradní řešení ta Babišova vláda zcela rezignovala. Když se podíváte, kolik si domácích úkolů od anexe na Krymu, kolik domácích úkolů si udělali Poláci, kolik domácích úkolů si v tom udělali Pobaltské republiky, tak tady je vidět, že česká vláda řekla, nás nebezpečí po Krymu nezajímá a my se dál stoprocentně orientujeme jenom na Rusko. No, tady je taky podezření z konfliktu zájmu, že jestli jsem to dobře pochopil, tak ty chemičky Andreje Babiše, které jsou z části v Německu a z části tady, jako jsou na tom plynu závislí. Ty chemický hnojiva se vyrábí prostě z plynu, AdBlue vyrábí, k tomu je potřeba plyn, ten konflikt zájmu tady teoreticky možný je, ale já nejsem jako expert na plynárenství. Jo. Mě to jenom tak jako zazvonilo v uších, když vláda rozhodovala o 100% závislosti na ruském plynu, respektive neprodloužila ten kontrakt s Norama a ty chemičky bez plynu jsou nahraný. No, tak. A teď znamená to konec té myšlenky ekonomické diplomacie, kterou tady konec konců otevřel první Miloš Zeman. Andrej Babiš vlastně následoval. Ekonomická diplomacie, jinými slovy, částečně zapomeneme na porušování lidských práv a nedemokratické standardy v zemích, jako je Čína a Rusko. Trochu na to zapomeneme. Konec konců dělají si to tam sami, nás se to tolik netýká. A výhoda toho, že na to trochu zapomeneme, bude teda otevřené dveře ekonomiky ruské, otevřené ekonomiky čínské. A ono se ukazuje, že tahle ta myšlenka, kterou by třeba Václav Havel nikdy nepřipustil, jako úplně zhavarovala. Že to prostě nefunguje. Ale promiňte, tomu já odmítám říkat ekonomická diplomacie. No takhle to je Zemanova ekonomická diplomacie. A ta doufám, že zkrachovala. Protože samozřejmě musíte obchodovat i s nedemokratickými státy. Ale jsou hodnoty, které nejsou na prodej, to znamená, nesmíte nikdy zapomenout na to, co tvoří prostě základ vůbec lidské společnosti, lidského humanismu. A oni s tím ty autoritativní režimy počítají. Pro boha, to jsou tvrdý pragmatici. Ty vám neotevřou dveře proto, že jakoby zapomenete třeba na to, že porušují lidská práva. Ty vám otevřou dveře proto, když je to výhodný biznes. Když je to výhodný biznes, tak ho udělají. Přestože nezapomenete na otázku lidských práv. A to podlézání, které Miloš Zeman a někteří další čeští politici dělali vůči Číně i vůči Rusku, a to si podívejte na ty výsledky. Číňani tady měli investovat stovky miliard korun, neinvestovali vůbec nic. My jsme tady chvilku měli, jako jsem rád, že už jsou pryč, přínos to nemělo vůbec žádný, byli s tím akorát potíže. Tak stejným způsobem pravděpodobně budou mluvit české aerolinie a ty sliby se nesplnily. To je prostě pravda. Když těmhle režimům podlézáte, oni si vás neváží. Oni respektují jenom sílu. A obchod udělají s tím, s kým mohou udělat dobrý obchod, ne s tím, kdo jim podléze. Ty Rusové, vy tomu říkáte zase energetická bezpečnost, dobře, ale zmocněnce pro energetiku tady máme jako leta letoucí. Samozřejmě ministr průmyslu a obchodu hovořil o energetice pořád dokola, ať už to byl tím ministrem, kdo byl. To je jedno, naposledy to byl Havlíček, teď je to pan Síkela. Pořád se o tom, jak mi mluví. Výsledek je takový, že jsme závislí na Rusku,
Zásadním projektem Miloše Zemana podle všeho byla dostavba Dukovan, tak aby to udělal Rosatom. Ano, jistě. To zkrachovalo a teď jsme v situaci, v které jako... Problém je, že prostě jak ta Sobotkova, tak Babišova vláda pod pojmem energetická bezpečnost chápali, aby tady bylo té energie dost. A to už, bylo, no. Už nezvažovali mezinárodně politická bezpečnostní rizika. Oni se vlastně spolehli na té 100% závislosti na Rusku. Jestliže dnes Karel Havlíček říká, že co by měla dělat vláda, tak proboha, ať si Karel Havlíček vzpomene, jak vší silou se snažil na přání pana prezidenta udržet Rosatom ve hře o Dukovany. To bylo až směšné, jak proti tlaku poslanecké sněmovny. Ministr průmyslu se vždycky nějakou skulinou tam zkoušel ten Rosatom dostat zpátky. Ale to byla koaliční vláda Miloše Zemana a Andreje Babiše. Takhle to bylo. A ten koncept ekonomické diplomacie, kdy to trvalo celých 8 let, to znamená, trochu na to zapomeneme, a diplomacie znamená ekonomické výhody za každou cenu. Ten prostě zhavaroval. Ta dostavba těch Dukovan taky jako zhavaroval. Já vás musím znovu opravit. Koncept Zemanovy ekonomické diplomacie. Jasně. Ekonomická diplomacie je slušné slovo, Zemanova ekonomická diplomacie slušné slovo není. No dobře, ale teď se s tím musí něco udělat, protože my jsme se pod vládou Andreje Babiše a Miloše Zemana, a znova opakuju, trvám si na tom, že pravým koaličním partnerem nebyl Jan Hamáček a sociální demokracie Andreje Babiše, ale Miloš Zeman. Říkáte naprosto přesně. Nás dovedli do 100% závislosti. Neříkám, že jenom oni část problémů zdědili. Ale odřízli nory, máme 100% závislost plynovou na Rusku, máme 100% závislost jaderného paliva na Rusku a máme takřka 50% závislost ropou na Rusku. To je prostě U toho paliva vás maličko opravím. V Temelíně se dá poměrně rychle a snadno nahradit to jaderné palivo i z jiných zemí. Od roku 2024 to dokážou. Což je poměrně velmi rychle. Velký problém je to u těch starých reaktorů v Dukovanech. Tam to opravdu nejde, tam by musel být projekt, který to vyvine, a to je na dlouhá léta. No a teď jako se s tím musí něco udělat. Mluvit o tom je dobrý, akorát manažerská zkušenost říká, tím, že problém správně pojmenuju, ještě neznamená, že jsem ho vyřešil. Tak. No, rychlé okamžité řešení neexistuje. To znamená, zbavit se té závislosti znamená velké investice a hlavně je to prostě projekt na léta. To neuděláte ze dne na den. A já tady musím znovu zopakovat, že to je rozhodnutí. Zbavit se té závislosti musím v každém případě. Ano, a to už jako myslíte, že se jako řeklo? To ano. To já jsem přesvědčen, že k té strategii došlo. Zbavit se té závislosti? Fakt. To já si myslím, že ano. No já ale to já si myslím, že ano, ale pak je ta druhá otázka. Jak to udělat? Jestli po dobu té závislosti jsem ochoten snášet velký osobní nekomfort proto, abych nefinancoval Putinovi válku na Ukrajině. A tam je evidentní, že ta ochota už taková není. A já mám ještě jednu, tím jsem začal, že si nejsem úplně jistý, jestli padlo definitivně, že už se od Ruska s těma energiema odřízneme. Jo? Jestli to padlo definitivně, jestli prostě ty rafinéři řeknou, dobrý, vypíšeme výběrový řízení na novou technologii, protože tu starou už ničemu potřebovat nebudeme. Jo? To si nejsem teda jako jistý. Já si upřímně řečeno nevím, jak moc velké investice a jak časově a finančně náročné znamená přestavit to na jiný typ ropy. To fakt nevím. Já taky ne, ale něco to stát bude. Ale, bude to desítky nebo stovky milionů to budou. Ale že producenti ropných produktů musí počítat s tím, že nebudou tu ropu vždycky odebírat z jednoho jediného zdroje, s tím musí počítat. To je podnikatelské riziko. A teď důležitá věc. Blížíme se pomalu a jistě k závěru té debaty. Úroky České národní banky. Fakt se to blíží. Za 3 týdny bude, nebo možná za 14 dní bude jmenován nový guvernér České národní banky. To je jako klíčová osoba s pohledem na úroky, které
Česká národní banka určuje tu základní úrokovou míru. To má vliv na podnikové úvěry, na hypotéky a tak dále. Včera přijal Aleše Michla, prezident republiky. Předtím jednal Vladimír Dlouhý s poradcem Martinem Nejedlým. Jo, deník N vystupoval to, že Vladimír Dlouhý byl na Hradě, tam přijel, prezident tam v této době nebyl, za to tam byl Martin Nejedlý. No, tak za kým tam asi šel, za šatnářskou tam asi jako nešel. Že? Tak ten guvernér je jeden ze sedmi. A nemyslím si, že jenom osoba guvernéra by mohla zvrátit to pevné přesvědčení současných pěti členů bankovní rady na to, že ta úroková politika je správná. A je správná? Já jsem přesvědčen, že ano. Podívejte se, co bude dělat Fed. Zvedl včera o 0,5%. Poslední instituce, která, poslední významná centrální banka, která ignoruje inflaci a nezvedá úroky, je Evropská centrální banka. A tam je to bohužel dáno hrůzou, že jižní křídlo eurozóny by neufinancovalo své státní dluhy. Ale jinak to, že je nezbytné ochladit ekonomiku, že je nezbytné ochladit pracovní trhy zvýšením úroku, o tom nepochybuje žádná příčetná centrální banka, která... Známo, že pan inženýr Michl si myslí no, něco jiného, no, ale taky no. Víme, kdo je pan inženýr Michl. Kdo? Je to člověk, kterého dostal do vysoké politiky Andrej Babiš a na přání Andreje Babiše byl jmenován členem bankovní rady. To znamená, je to Babišův člověk. Zemanovým člověkem se stal v okamžiku, kdy vychvaloval čínské investice. No. A všichni víme, co Andrej Babiš si myslí o vysokých úrocích. Tak to je jednoduchá rovnice. S tím prostě nenaděláme vůbec nic. Prezident republiky bude jmenovat guvernéra a bude to platit, protože to je jeho ústavní právo. Problém je, že ty členy bankovní rady on do konce svého mandátu jmenuje tři. No, to znamená, je v jeho silách zcela změnit filozofii. A podle toho, koho jmenuje guvernérem, budeme vědět, co se bude dít při jmenování ostatních členů, protože nelze očekávat, že jestli jmenuje Aleše Michla guvernérem České národní banky, tak řekne, hele Aleši, ty ostatní, který jmenuju, na to se mi neptej, to budou tvoji nepřátelé. To asi neudělá. Sice pravda, na druhou stranu prezident republiky bude prezidentem do března příštího roku. A mám takovou zkušenost, že vděčnost všech jmenovaných končí s koncem vašeho mandátu. To znamená, je docela dobře možné, že ti pánové v okamžiku, kdy budou jmenováni do neodvolatelné funkce, propadnou své vlastní nezávislosti. Takže... Když jsme jim věnovali teď tenhle, jak to říct, to je televizní podcast naše hovory, nebo prostě naší debatu. Pochodem Rupert Murdoch teď v Spojených státech udělal novou televizi pod tou značkou Sky, udělal Talk TV, kde jsou všechny takovýhle politický nebo více či méně politický debat. Jste mediální magnát, tak z toho udělejte podcast. To možná přijde. A teď víte co, mám poslední otázku, když jsme to věnovali Babišovi a Zemanovi. No, já jsem četl takový průzkum, kde sice Andrej Babiš má největší preference prezidentské, ale současně ho 70%, 62% tam bylo lidí jako nesnáší. Jinými slovy říká, že by ho nikdy nevolilo, což znamená, že Andrej Babiš prostě nebude prezidentem. Jo, protože má, a mimochodem to je stejný důvod, pro který podle mě jste se rozhodl vy nekandidovat, protože máte prostě příliš mnoho zarytých odpůrců. Ti, kteří vás mají rádi, vás mají skutečně rádi, ale máte poměrně velký množství zarytých odpůrců, je to tak? Samozřejmě ano, ale jako těch důvodů, já jsem tady ty důvody líčil, ale on je duben, nebo pardon, on je květen už. On je květen, ty volby budou v lednu a Andrej Babiš má 40% mediálního trhu a českou společnost čekají opravdu velmi těžké měsíce. Já bych to nepodceňoval. Já bych to opravdu nepodceňoval, já bych si netrouf říct takhle autoritativně jako vy tu větu, že Andrej Babiš prezidentem nebude, byť se za to občas i modlím, aby nebyl. Když to zůstane tak, jak to je, tak to vychází, že prezidenta nebude. Já bych to nepodceňoval a udělal bych všechno pro to, abyste měl pravdu.
Tak já vám slibuju, že do prezidentských voleb tenhle podcast, televizní podcast, budeme provozovat každý týden, aby nás slyšelo co nejvíce lidí. Děkuju vám za dnešek. Tak zase příště.